3, 2, 1, teď! A 20krát! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, mám to čistit tam? Hej, Kéva, tak Kéva, to pořádně! Dělej! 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 Dobrý? Ještě jeden. 19. A běž! Běž, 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 běž,